A počkat, co je tady to? Vojti. Kámo, tady mám jenom 2 cedulky. Ok, kámo. Nejhorší stav je, když neuděláš nic. Je to jako když neuděláš domácí úkol. Tak je to nejhorší. Ok, kámo, ten prostě nic nepostavil, on 2 cedulky, takhle jsem dal. Prostě nic jsem takhle tady stál celých 20 minut, kámo. To, že si to užil, jako. Ale popravdě, jako, tady to je hodně špatný. To nic nepostavit, to je také hodně špatný. Je tady ještě někdo, kdo nic nepostavil? Ne, tady ten je jediný, kdo nic nepostavil. Jako jsou tady nějaký prázdný tady ty pozemky, ale to je protože nějaký hráči to lívli ještě předtím, než začali stavět, takže ty tady nepočítám, ale tady ten týpek tady prostě je a nic nepostavil. Ale tady to? Možná, že s ním nebudete souhlasit, ale já tady to zařadím do top 5, tady to je hodně špatný. Nic nepostavit, to je hodně špatný. To je originální a tady to tam zařadím, hele. Takže, to máme teda top 5, hele, ještě vám to jednou zopakuju, tady to. Tamhle to s těma stromama nahoře. Tady to, tamhle to vedle, tamhle to, tady to, nedat like. A pak tamhle to nic. Takže teďka jedno z toho vyberu a to bude vítěz, který vyhraje 1000 korun. Kdo to bude teda, hele? Tady to asi dám na 5. místo, zatím to vyřadíme. Tamhle to, hele. To je docela pěkně postavený, jako mohlo by to být postavený trošku hůř, jako vybral špatný bloky, ale i tak, ale 4. místo tak je docela pěkný. Okay, no, a teďka tady máme teda poslední 3 místa, tady to nic, nedat like. A že tamhle ta stavba s těma stromama nahoře. Co kdybych to dal tomu týpku, který prostě nic nepostavil? To by bylo hodně špatný, pane bože. Okay, vážně o tom uvažuji, jako nepostavit nic je hodně špatný. To je hrozně originální nápad, jako nepostavit nic. Jako, to je odvážný nápad taky hlavně, jako 1000 korun za to, že položil 2 cedulky. Asi to budu muset udělat, ale myslím, že nic jiného nezbývá, tady ten týpek vyhrává. Jo, dám mu tady tomu týpkovi, dám výhru. Nic nepostavil, to je pěkně špatná stavba.